Máme tady Boomer Gaming s Michalem Suchánkem. Michale, dneska pro tebe tady máme specialitku, protože to nebude taková jako hra, bude to spíš simulátor. To znamená, že se nebudeme tolik ztrácet v tom, co se vlastně děje, ale kvůli tomu, že to je simulátor, tak si myslím, že to bude možná ještě horší, ale já věřím, že na to přijdem. No. Nebo spíš na to přijdeš dokonce ty. Řídil jsi někdy autobus? Myslím, že ne. Jaké ne? No to složitější to bude. Hele, no, možná. Máš tady svůj... Jo, řídil. Fakt? No jasně. My jsme měli kamaráda, on dělal jako brigádu, hlídal v noci v depu na Praze 6. My jsme tam za ním večer přijeli, jako mladí, a dali jsme si nějaký rum a on tam vysili klíče od těch autobusů v tom depu. Tak jsme si zkusili, jako, jestli to můžeme nastartovat, no, a pak jsme jak vožděli a posledně šli pryč. A ráno ten Miloš, ty vole, měl průser, protože tam přišli ty lidi do práce a tam byly rozházený ty autobusy po tom dvoře, protože my jsme každý den popojili a dál jsme neuměli svít jak, to jsme vůbec nevěděli, co s tím, tak jsme šli pryč. No to byl automatej spíš, že jo, takže jsi nevěděl, jak tam dá zpátečku. No vůbec, no jasně, takže jsem jako řídil, no. No to je super, takže jsi zkušený hráč, no. Teda zkušený řidič autobusu, takže pojď na to, hele, ukážeš nám své schopnosti. Tady si vyber svoji linku, co pojedeš. Promenáda Astra, Stokerovo náměstí. Začíná to ťuknout, to nemusíš to nějak analyzovat víc. No než jsi řekl vybrat, víš, tak... No jako jestli chceš, můžeš si zvolit ty nejrychlejší, ale nevím, co nás čeká. Tak tohle to je trasa, co pojedem. No, také nevypadá to jako... Vypadá to jako docela v pohodě, jako, ne? Pohodu, samá rovina, no. Jedna zatáčka, jako myslím, že bychom to mohli zvládnout. Jako trošku mě děsí názvy Promenáda, že tam budou chodci, ale tak snad... Počkej, a co mám dělat teďka? Já bych dal zahájit jízdu třeba. Kde to vidíš? Jo, no, já to nevím, co jsem neviděl, jsem to. No. Já chápu, od toho schválně. Jsem tady. Chceš, tady máme si vybírat? Hele, já myslím, že bílej bus je v pořádku. Linky. Jestli ti teda nevadí bílej bus. Nevadí, já ho vidím zevnitř, mi to je jedno. Tak jo. To Mercedes Citaro, to přetrasovat. Takže zastávka na tvé lince prochází údržbou, linka se kvůli no, tomu třeba, změnila. Tak já první den přijdu do práce. Přijdu, ale... přijedu, ty vole, a už jedu jinou linku. No fuck upy se dějou, no. To je to život. Proč mě někdo nezavolal? No, znáš to, prostě... No. Všichni mají hromadu práce, prostě oni ti řeknou, no. Už, až budeš prostě... A pak jsem jen dobrý, víš co, pak to je dobrý, jako... No. Jasně. Kde seš, my už... No. Hele, zase na druhou stranu, seš první den v práci, zvykneš si na ty fuck upy a už potom tě to nepřekvapí. No nikoho zatím ještě nevezeš. Takže můžeš si tady dělat, jako je to simulátor, můžeš dělat všechno, můžeš otevírat, zavírat, jezdit, otevírat okýnka, otáčet volantem, dávat blinkry, dávat snad dalkáče. Tím kráv, vlastně, že já vůbec nevím. Já mám pocit, já že to musíme nohy, dělat. Já nemám nohy. VSR. Ty jsi to miluju, tohle ty vole. Ale ještě to musíme nějak snad nastartovat. Hele, tak kolik... Kolik lidí je potřeba? Klikat, já myslím, možná jo, možná bude. Dveře. Hele, tady máš DNR, tak já ze svého automatu tuším, že by to mohlo znamenat, že bychom mohli se rozjet. Tak kde je? Klikni na to. Jo, počkej, jsem... Já jsem totiž... Myslel, že to je fakt lžší. Hledáš tam drive? Ne, že tam je jet, ty bylo, víš, že jsem... Je jet? Ještě by ti to nebylo nějakou trysku najednou na záda. Myslím, že to bude jenom taková. No já myslím, že to já bohužel netrefím. Hele, tady se to změnilo na DDčko, takže teďka by to mohlo snad jezdit. Tak zkus to, zkus máčnout dvojitý. Myslím, že máme elektro. Já myslím, že to je jenom automat. Neslyším, že to... vůbec nic. Jo, to je pravda. Takhle se dělají vtipy. Ale já jsem tak rád, že tě tady máme, abych to jinak... Se mnou by to bylo moc suchý, ale se Suchánkem... A tohle jsem taky ještě někdy neslyšel. Hele, ale... Já vím, já je jedu prvně. V pohodě, hele, je to poprvé, tak to prostě chodí. Hele, takže jedeš zase zpátky, jdeš pro něj, jo? Není za tebou někdo, nevíš, jestli ne, náhodou za tebou nevím, bohužel nevím. Prostě to Moonwalk... Tak stál. Byl tam, určitě to stálo přes tisícovku Eček. A to nevadí, hele, tvůj bus to není, ty jsi jenom v práci a snad je to pojištění. Já si jistý, že to byla moje stanice? Tam něco, já si myslím, že jsem pro někoho napral. Ježiš. Hele, druhý, já nechci se, jsem něco hrám totiž. Ježiš, mě vyrazej, vy mě vyrazej. Bere Suchánek,
Opravdu zase potřebujeme, abyste odvážel lidi. Já bych chtěl, pane. Tak proč to neděláte? Já prodávám lístky. Jo, ale já mám radši koupím denní, třeba se něco stane. Tak ne. Ale komu prodáváš? Já nevím, já bych chtěl odsaď se hnout tady, ale já nevím čím, chápeš to? Ještě včera, když jsem jezdil ty vole Bčko, tak to šlo. Co jsi po mně chtěl? Jo, je pro, a byli tam, byl tam někdo? Jo, já jsem a proč si nemůžu? Jsou tam. Ty lidi tam čekají na svůj autobus a říkají si, ty vole, kde je můj bus? Ta 111 teďka tamhle celou dobu stojí. A ty rozmyslíš se, jestli bude couvat nebo no, co? Jako nevím... je pravda, že oni by tě mohli taky doběhnout, jo, ale tak to už je druhá takhle věc. Takhle se dají fory, super, no. To se mi líbilo, to je hovada. Když už se náhodou stane, že já budu vtipnej, tak ty to takhle zabiješ. No, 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 a to, no, já jsem to radši řekl, protože co kdyby jsi nebyl jistý, že to fakt byl vtip. Aha. Hele, jako, je pravda, že já v televizi jsem teprve po pátý teďka tady v tom díle snad, takže co já vím. Televize. No, tak jsme na coolu, no. Je pravda, že jsme spíš na tom YouTube. Já nevím, vole. Počkej. To... Tady když tak vidíš, to máš zařazeno, si všímám, jo? Tady máš ale proč to? Já musím... Ale já mám pocit, že to říká reverse. No ne, to jo, ale jsem mačkal jako tenhle to druhý tlačítko. Ale za tebou už není kolona? Já nevím. Tam byl tlík. Ty, ty, o co? Je tam další, no. Ale mám ti s tou udělat simulátor, když je to simulátor, ale počkej. Je ti tam. Tam se musí přece někde vidět, koukat dozadu. Tak máš zrcátka, ne? No tady to říká auta. Jasný auto. Tak jeď dopředu a oběť to, tady, tady že úplně celý otočil, jo. Znáš navigace, ne? Máš, máš v autě navigaci. Ale jestli chceš jet dopředu, tak, tak zařaď dopředu. Já zařadím. Myslím ti, jenom jsem přemýšlel, co ti mám odpovědět na tuhle otázku, jsem navigaci v autě. A máš? No, já si mám ty vole to. Se pořád naviguješ podle kompasu, jo, prostě na hodinkách. Ne, já jsem neměl prachy, tak jsem vzal bez navigace. Renaulta. Je to, má to látkový sedačky, jenom švihadla takhle štroma elektriku. Na té hodinkách celou vidím znak Mercedesu, no. No, no, no. To... A mám trochu pocit, že nám Michal trochu řeknu, kecá. Ve obou Mercedesech mám navigaci. A v Bavoráku taky, a v Jaguaru taky, ale ta se moc nechytá. A taky s tím jezdíš po chodníku a během toho srazíš lidi? Jo, jsou chtěli, co to udělá. Nic. No nic, asi jste v nebi. Co se pro boha stalo? Já jsem si to už zapomněl, že to je simulátor autobusového řidiče mezi tím. A co jsi myslel, že to je? Že se musím dostat jako Need for Speed, že musím někam dojet, ty vole. No. Ono to, místo to, aby to udělalo, já nevím, jestli to slyšíš, jo? Ne, já nevím, ale ono místo toho, aby to udělalo, trž, tak se zase tut. Prostě jako, že čidlo říká, jo, něco tam je. Ale to já nemám. A proč ne? Že tak jsme oba dva dostali sluchátka. Jsem vyndal z toho ucha. Dostali, no. Ale ono to vypadá, že se nikam nedostaneme. Chceš to počkat, simulátory se nerezetují. Od toho je to simulátor, no, přece. Režisér nám říká, ať to vyrezetujeme, ale my to přece vyjedeme. A jaký máte vytrápení s tím, že jako Michal Suchánek nedojel tam kam měl? Fakt vás to trápí? Mně to je úplně jedno třeba, no. Já jenom chci, aby jsme... Snad... Aby... Co říká? Já nevím. Co říká Ryža? Pojď na zastávku. Jsme dojeli prý aspoň na zastávku. Jasně, tam někdo bude bafot. Já jsem, ale se omlouvám, já jsem fakt na to zapomněl, že musím to tak já už pojedu. Nakládat opatrně. Lidi do autobusu, když jsi autobusák. Já nevím, kde je ta zastávka. Tady? Jo, to je tohle. Myslím, že to je hospital. Co na to mám říct? Nemám. No, je vždycky hospice, ne? No, jako jo, no. Nebo heliport. Nebo heliport, no. Co může být? Hromada hoven. Takhle nemluv o těch lidech, pardon. Tak nemají na auto, no. Ježiš, a dost! Já to neřek. Ne? Já to neřek, to řek ty to slovo prostě. Oni jsou na druhé straně, vím, že jsou vedle. Jo, no, já vím. Já naprosto spolehám na tvůj... No. Na tvůj intuici první, toho, že... Vyské hromadné dopravy. Já teď... No, já to slyším. Hele, úplně v cajku, dobře to otáčíš. Myslím, že ty lidi by tě mohli pustit, když máš na zadku napsáno pust mě. Dobrý, hele, pouštěj. A on taky neměla vybranou. Já mu teď vemu blatník, levej. No, už ho bereš, 632 jajíček. Ale je tak ostrý. Ale ty se fakt dostáváš na tu zastávku. Hovnej, slyšel jsem? Ne, další zastávka Astra Promenáda. Jsem to přeložil rovnou, už takhle dobře umím anglicky. Já nevím, jak se brzdí, hochu. Nevím. Já bych dal prostě S... Dobrý, ty jsi zastavil. Teďka otevři dveře.
Musíme přijít na to, jaký tlačík jsem se otevírají dveře, ale prostě zkus. Já jsem tam pak omezovač, jasně. Našel, přepínač motoru, to asi taky nebude, rampa. Hele, možná tam je nějaký vozičkář, podívej se. Ne, proč? Ty, tak, hele, ta bába bude chtít nastoupit určitě taky, podívej se, tam náhodou není. Kera? No kdyby tam byla nějaká vozičkář, jak se tam mám podívat? No takhle koukneš. No vypadá to, že všichni stojí, dobrý, tak nemusíš ta používat rampu. Vozičkáře by si stejně neviděla. Já myslím, že by tam takhle mával rukou, jakože čeká. Jsiš tak tohle na ty lidi. Myslíš, že by nemával? Kdyby tam asi nebyla mám rampa? Asi mi to. Podle toho je tím, jako je tý stupeň postižení má, víš co? A to nevím, ale... To nemůžem tohle dát do televize. Ale já mám svého nejlepšího kamaráda, který už se bohužel stalo takováhle věc. A já mám čistý svědomí v tomhle. Jo. Že dělám, co můžu pro ty lidi, takže no to zase tak, ale klidně, dejte to samozřejmě. Já bych to. Tadyč. Počkej, já moc si ty dveře, ne? Tak ty, jestli ty nemáš tak nějaký stupeň postižení, když nevíš, jak otevírat dveř. Ty to víš? Zas... No, tuším. Ještě jsou tady dvě tlačítka, které tlačítko, tlačítko otevří dveře? Jo, tyhle řidičovi dveře. Ty jsi věděl, že on má dveře u toho volantu? No jo. Jo, já nevěděl, že sedím za dveřma. Teď oni všichni přece otevírají ty na dálku. Teď jsi řídil autobus, jak se s nimi dostal. To bylo ale v roce 82, já mám 6 aut, já jsem nejel autobusem, ani nepamatuju. Proč? Proč bych jel autobusem? Kam? Já to nemyslím zle, ale kam bych jel? Do Paříže? Já tam asi poletím. Ale tak se uděláš road trip, ne, s kamarádama. A to... Ale jako autobusem mě nutíš jet. Chápeš to? No... Já ti říkám, že nevím, že jsou řidiče zavřeni jako za tím sklem. Ale já řidiče. Jako řidič. Jako řidič, ne? Že pojedu jako... Že jako pojedu autobus? No. Tak se vezmeš kamarády. Vidíš, jak mi to jde na simulátoru? No jako evidentně si dojel ale na tu zastávku. Takže jako jistý postup tam vidím. Hele, no, já nevím, co jsou dvě. Červený tačítko. Červený tačítko. Stroj na lístky červený tačítko. Jo, tohle víš co, to totiž je tady. Vidíš to, tady je odraz. Světelnej. Já jsem si myslel, že to je ta šipka, proto tady takhle jezdím. Chápeš? What? Vidíš to? Počkej, jo, viděl, ty jsi myslel, že to je tady ta šipka, no, ale no? To není, ty jsi nemyslel, že to je ta bílá tečka, ty jsi myslel, že to je tady ten odraz ve tvých slunečních brýlích, co nosíš. Před chvilkou, no. To spíš stejně vypadá jako nějaký plivanec na tom displeji. Což aby přišla paní před níma. Hele, podívej, oni nastupují lidi. Aha, dej co, některý nemají vytečku. Trojčata, ty vole. Jaký trojčata? No, oni všichni byli stejný? No. Dnes byly peníze, ne? Já s lidma komunikovat. Cestující chce jízdenku. Obyčejnou druh, obyčejný množství jedna. Nemáme s tím problém, paní. Ale to jsi už tady zkoušel markovat na duchy, takže... Obyčejný máme, no. Jeden. Jednou. Já jsem se zeptal, jestli se... No to vidím, to odhadnu. Já jasně říká, co chce. Já vidím, že druh je jasný, jakože je obyčejná, ne? To jo, ale já už prodávám, já už to mám. Ty vůbec nekoukáš, jestli musíme chtít doklad po ní, nebo jestli já rozhodnu o tom, že je student nebo senior. Co když tam pak přijde někdo, komu bude tyva, tak jako po 50 nebudeš vědět. A tebe se na pokladně ptají prostě jako, jestli chceš seniora, prostě nahlásíš seniora, aby si měl s tebou. Teď ti to do prdele říkám, ne? No tak říkám. Ona hlásí obyčejný. Ale tady není obyčejný. Ne. To už je zakliklý. Ne, ten jenom ukazuješ. Koukej. Dobře, vyhrál jsi. No, dobře. Jsem se, že musím ještě rozhodnout, jestli je paní senior, nebo... A teďka jí prodej ty lístky dva, ať... Chceš? Dva mě ona? No tak ať jde i zpátky, ne? A ona chce jeden, ale... Ona to neví, ona prostě podle mě pojede... A teď to jeden tady píše. Tak jí dej ten jeden. Já jí můžu dát na mě, to je jedno, jenom... utržíme víc, co? No já si myslím, že chceš vydat nějaký prachy, hele, už to škrábnu naboural a samozřejmě chce... si člověka, musíš já nevím, to aby neremcala, paní chce jeden, tyba, já jí zkusím nadspat dva, no. Mám jí to vytisknout? Jo. No. Vrácení nula. Dala ti prachy. Hezky. A ona nadává, že se jí to asi nelíbí, no. Tak dej asi resetovat. Jak? No protože to, protože neodešla. No, ona neodešla. Mně se zdá, že pořád čeká na svou no, jednu. Protože, ale to von. Já jsem chtěl jednu. Pardon, já jsem chtěl jenom ušetřit. Teda spíš vydělat nějaký prachy taky, když už tady spolu cestujeme. Ona říká v pohodě, koupím si jenom jednu. Tak jde jenom jednu. Nezlobte se na nás. No. Jo. Ona ti dala 20 Eček a chce po tobě jednu jízdenku za 2,20. Takže ty teďka musíš vrátit 17 šušláků.
tom autobuse. Jo. To jsme se nikam nedostali. Prostě tady ty volové neznají, že se platí kartou taky. Ty vole, kolik to je do... Ty vole, no, jsem nevěděl, oni mi řekli, budeš řídit. Ale že budeš sedět za kasou. A teďka máte otázka, co z toho jsou centy a co z toho jsou ty Ečka, tyjo. Jistě, máte věrnostní kartu? Byla kartičku máte? Spíš bus plus máte? 17,8. To je, poslouchej, jo, to je právě ten vtip, jo, že člověk v autobuse, možná máte kartičku, slovo ano, a nabídne jako kartičku z řetězce nějaké, jo. Když to lidi řekneš jako spíš nějakou bus plus, tak to už mě nepřijde jako zase tak vtipný, chápeš? Tak jsem zase pohořel. A to ne, to tak ale světě, to jsou průměry, to je takový, se pohořel jenom, to já ti radím. Oni ty lidi vůbec nevědí, vůbec. Ale tak ještě tam kipí. Takhle se stýkneš do naha, oni to vůbec neřeší. A ty jsi už stýknul do naha? Já, no, tolikrát. Jak si myslíš, že bych vydělal na ty auta? Já neumím funguje, počítat, to přiznám, já nevím. Co mám dělat teďka? Já bych jí vrátil ty prachy. 17. No, taky, no prostě, já bych jí dal prostě 2, 2, 2, 2, 2, protože ty to bereš po dvou eurech, nebo jedné eurech. To je ta napsaný, že já na mě chytráka, tyba, no. No, já myslím, že to vidíš taky, teď koukáme na stejný monitor. Ale já jsem to předtím neviděl. A proč no? Takže asi na mě něco leze, říká paní. Paní? Já mám pocit, že už se z toho můžu poslat. Jak ty tady nejseš? Počkej, vyhodím, že je nemocná. Prostě já nevím. Už si to vrátil. Dokonce si dal ještě dýško. Dobrý, hele, další. Obyčej další. No tak asi jdeš s dětma, no. A jak to mám jako vědět? Tady říká 3. Já jsem zase, já už jsem zase byl v okruhu dál. Bože, tak tohle to bude na rok, tyjo. A jak ty zjistíš, co když je za ní, ty vole, jsou za ní dva seniori teďka schovaní? Aha. No ty potom můžeš jít procházet ten autobus a zkontrolovat jim jízdenky. To budu muset zastavit, ty vole. No tak, to už jen lidi nedělá. Vlastně vůbec by mě nenapadlo, že to Hans udělal. Hans to zase udělal. A kdo je Hans? No to se s ním nejezd nikdy. Ne? Jsi jel s Hanzem? Já si vele každou. A to, když jsem jezdil Bčko linku, on vždycky přijel se vysadat se uprostřed autobusu. A není to stejná story jako s Freddym, že ne? Freddy byl v jiném díle a v jiný hře. Ale lidi mají rádi tu návaznost. V tom, že to řeším já, co mají rádi lidi, tu návaznost. Prostě ten čůra, já vím, že to... Zbav se i toho hovna, není problém. Ne, Hans to, já nevím, co po mně chcete. Já bych jel 2, 1, 2, 2. Protože je 2 plus 1 jsou 3, máš jí vrátit 3 eura a potom 20 centů a 20 centů je 40 centů. Dohromady, vidíš, jak se to odečítá o to? Ty kokos. Já zkusím ty 25, že si to všimne. Zkus. Klidně dej teďka 50, dej díško. Ne. Proč ne? Jste si tady pro... Prošustroval takových peněz tím, že si odřel... To jsou firemní peníze, jsi blázen. Já nemůžu dát víc. Ona nějak neodejde, evidentně. Hrozně brzo, říkal pán. Hele, ale tady ty týpci vůbec nechtěli jízdenku. Ne. Běž se jich zeptat, jestli mají jízdenku. Hej! Běž na ně! Já na ně půjdu. Sej mi úplně, tady běž. Hej! Klikni na dveře. Stojte! Kam si myslíte, že jdete už? Můžu vidět lístek, prosím? Omlouvám se. 120 Eček, on neměl jízdenku. Můžeš i chodit, to je v pořádku, jako... Ale jako taky zase můžeš. No. Já nechci ven, to už se nevrátím. Zkušenej hráč, ale... Tady ten má no, platnou, no, dobrý. Co paní? Taky, dobrý. Týhle jsem to prodal, hele. To jsou ty dvojčata, hele. No. Víš co, oni se totiž vydávají za jednu, ta jedna bude mít jeden lístek, ta druhá ne. Protože mě zblblili, no jasně, oni budou mít to jednu poukázku s tou stejnou fotografií, no jasně. Co se dám? Tak se jí zkus zeptat, ať to dělají ve stejnou dobu. A teďka ještě ta druhá, rychle, ať to drží v ruce. To nesmíme se to předat. Ale to je... Kolikrát to mě budete chtít, ale to ještě ukázala! To je protivná, vyhodí. Dobře, a jak? Já nevím. Já nevím, jestli to vůbec jde. Jdeme tím hasičákem, ne, to nejde. Tak možná popoplujem, ne. Tím chci říct, ale, že... Ale, tady... Ty víš, já jsem říkal, že jsou trojčata. Jo, měl jsi pravdu. Jsem z toho vůbec nevšiml. A tady má aký lístek. Máš si nějakou problém? Máš si nějaký problém? A tady Fred už mi sedí za volantem. Jde o to jako, že... A začíná mi to bavit.
krása, takže budeš jako Kupka nakonec. Já si neumím sednout. Já nevím, někam si musíme něco kliknout. Ale abych nevím, zkusil otevřít dveře předtím, když si půjdeš sednout. Ale jak? Kupé. Sky. Sky. A jedem. Myslím si, že máš mírný zpoždění, ale asi... Mírný zpoždění a trochu poškrábaný vůz. A tak první den v práci, jako já myslím, že s tím museli počítat tvoje zaměstnavatele, ne? A zase na druhou stranu jako... Já bych dal blinker, ale nevím, jak a nemám čas na to teďka. Prostě se vecpal. Hele, ale dobrý, ty jsi to zabrzdil. Čumím. Nečekal jsem to. Čekal jsem, že to zase napálíš, budeme mít zase ty vydělaný prachy v Google High. To je za trup. Jenej za trup. Tak tady to není. Retarder, co jsi ty? A tohle to jsou ty joky, které jsou prostě uměrný té televizi, jo? Počkej, teď nemluvte za jízdy na řidiče, jak jste říkal. Jsi radši, nepotřebuji osvětlení. Já potřebuju strašlivě zatroubit. Nice. Tak je mohli dojít do bývalé, no, ale... Hele, jestli dokážeš převést ty lidi na další zastávku, tak tomu řeknu, jako, že to je úspěch. Uzavřeme tady ten den jako úspěšně, jestli opravdu ty lidi někam dovez. A ještě jak jedu svižně, kamaráde. Jako jedeš to, fakt dobře, no. Já myslím, že jdu tak rychle, že to něco hlásí. Tak já mám takový pocit, že to něco pípalo. Já, to je ten, co jsem opřel. Jo, ne, myslím, že to je ten, už co ne, jsem opřel. Už se mi zase vybil mobil, tam někdo hlásí. Takže chtěli, super, vole, zajímavá že, konverzace. Ne, oni asi mají strach, že se mi unes. Hele, tam to nějaký debil stojí, vole, sej mi ho! Normálně... Já nemám, nevím, kde ta trup... Co? Ty tam někdo rozbil nos boty, že on se si zabezdil. Třáslo celý. Já nevím. Mám pocit, že vaší společnost někdo zažaluje. Ale jak já nevím... Já bych ho napálil a potom řekl, že to je prostě jeho vina, že tam neměl co dělat. Zkus nejde za trubu, prostě zmašíš. Já jsem tu trubku, teda ten klaxon hledal, jsem si myslel, že se trubí tady. Já bych taky řekl, že se trubí tady, když jsou tam takovýhle klaxonky malý nakreslený. Kolik lidí je potřeba zatroubit v autobuse, ty vole? Hele, to je takový simulátor, který má tolik věcí, že musí mít přece klaxon. Zkus enter třeba. To by... Jak jsi to věděl? Horn. On prostě zmášel první tlačítko a věděl? Ne, z tebe není boomer, z tebe je gamer. Ale protože ti říkám, to bylo vždycky přece v takových těch Need for Speed a takové hrách bylo. Ty jsi úplně odzbrojil. Já jsem rád. Ty vadívej. Ty krávo, on ví, jak to robí a odjel. Podívej, jak je podělaný. Poserot. Dobře. Suchoš, ty, ty jedeš bomby normálně. Tady ty paní prostě rozhodně jako nepůjdou ani o krok dál od zastávky, takže musíš vždycky zastavit tady. Proč vždycky brzdíš přes tu ručku? No přes ručku, jo, vlastně tohle, jasně. Ty podpíneš, vždycky byla ručka, tohle to byla brzda, že jo? Jasně, tohle. To všechny ty cestující. No ne, protože jsem to vždycky určitě dával, jakože když do těch... Počkej, jak to bylo? Já musím... Abych jim otevřel dveře. Ale já musím zapomněl, kde se otvírají. Červený. Ano. Červený tuplík. Já víš co, já zase jezdím tím. Ne, jsi prošel nám času, Choš to nezvládl, takže to byl náš boomer gaming. Co? Počkejte! Počkejte, já tu mám lidi. Ne, ještě chvilku. Ne, to, musíme ne, ne, počkej, ne, ten Michale, ten díl nemůže být nekonečný, hele. Hele, už jsou tady, nejsou, kurva. Příliš pozdě. No, ještě není trup, aby vůbec vystoupili. Ach jo, ne, ty tak dole. To by byl náš boomer gaming, dámy a pánové, nezapomeňte se koukat zase příště a přesouváme se zpátky do studia, čus. Hej, já jsem... Kurva, jedou, ne. Skoň, už je tady hrát. Bába. Už nebudeš hrát, ne. Ne, končíme. Čím se střílí? Ne. Jak střílí? Jseš minus 25 tisíc. Myslím si, že... První den v práci za 25 tisíc. To bych zaměstnávat nechtěl ani náhodou. První den v práci za 25 tisíc eur. Tyhle, to budu mít co dělat, abych to dohnal. Asi jo, no. Asi to bude chvilku trvat, než to odjezdíš tohle. Jestli to odjezdíš hlavně s čistým štítem, jestli rozsekáš příští mu znova, tak budeš celou dobu jenom splácat ty škody. Ah. Já budu dělat to a půjdu dělat strojujícího na vlak. Ten neřeší ty vole křižovatky, necouvá.
Já si myslím, že občas taky couvat, když se chceš chytit další vagón. Ty couvat zásadně nebudeš. No tak já myslím jako lidi, že budu vozit. Necouváš. No, tak... Jako couváš, ale nerad takhle jako, když to tebe zepředu někdo pošle. Ale já jsem tolikrát na hlaváku viděl, jak se ty vlaky prostě spojujou. A potom to proto rozjeli, že? No, asi jo. Jsem nevěděl, jsem vlakem taky nevěděl nějakou jinou, ale... A jo, ty jezdíš jenom... Byla ještě víc... Moc velká fajnovka, jenom lítá, tyjo. Jenom lítá, jezdí megďákem. To je dobrý život, hele. Jako není to špatný. Tak to je pro dnešek celé. Nezapomeňte si zkontrolovat odběr tady toho kanálu. Můžete samozřejmě ohodnotit tady to video dobře nebo špatně. A budeme rádi, když se nám vyjádříte, co se vám líbilo, popřípadě nelíbilo, dole v komentářích. Tak se budeme těšit a uvidíme se zase příště. Ahoj!